Čau čau lidi, moje jméno je Morgan a vítejte na serveru Survival Games, což je server od gamera, kde se nacházejí různé minihry. A my se dneska tady trošku něco zahrajeme a pro dnešní díl jsem si vybral tady z nabídky, když dáme magickou hvězdu. A nejdříve se portneme teda ještě do lobby 1. Tak si chci zahrát na chvíli TNT Run, který je teďka v beta testingu, takže uvidíme, jak se nám bude dařit. Nechci se vychvalovat, ale celkem se mi i tady daří v těch TNT runech, takže uvidíme, jestli teďka vyhrajeme nebo ne. A viděl bych to tak, že si dáme pár her, třeba potom možná přejdeme i na jiný survival games, aby se neřeklo. A dáme si, tady jsou i dokonce nové mapy, jak tak koukám, a dáme si mapu YouTube, která už je, jo, Arena is regenerating, OK. Jinak, kdybyste nevěděli, tak jsem byl tady celkem dlouho zabanovaný, naštěstí mě odbanovali po nějaký delší době. A měl jsem dokonce i VIPčko a koukám, že už mi asi pravděpodobně skončilo. No, na druhou stranu je to dobře. Protože přeci jen time is out, arena is regenerating. Koukám, že jim to zrovna nějak moc nefunguje. Tak zkusíme Spidera. Uvidíme, jo, celkem dost lidí se sem napojuje, výborně. Spidera jsem ani snad ještě nehrál. A vypadá to, že to bude celkem velká mapa, takže by se nám mohla dařit. A právě jsem mi povedl fail trošku, protože jsem spadl. Takže kdybyste mě tady někdy viděli, tak mě určitě třeba pozdravte nebo tak něco. A nemyslete si, že jsem fake, protože někteří lidi už psali jenom hnedka fuj, to je fake, prostě ty nejseš pravé a takovýhle, tak jsem to já, protože si tady párkrát třeba zahraju jen tak ze srandy, prostě. Člověk, když se odpočívá, tak si něco zahraje takhle oddychovýho. Jako je třeba TNT Run právě. Tak co, připojí se ještě víc lidí? Musí, ne? Doufám, že ano. Co tam dělá Vader is OP? Koukám, že celkem dost lidí má najednou to skiny, jo. Předtím byl celkem dost varezáků, že by si lidi začali kupovat Minecraft, takže to nevarezili. Wow, to se mi zase nezdá. A kolo nám začalo, takže musíme tady utíkat, jak vidíte, tak pod námi se právě rozpadají bloky. Možná jsme právě zrovna někoho schodili, doufám, že ano. Ale někdy se bohužel stane, možná jsme schodili dalšího, nádhera. Ale bohužel někdy se stane, že se lagnete ve vzduchu, jako třeba teďka se to stalo. Bohužel je to bug, no. Je to furt v beta testování, takže to musíme hold takhle nechat. A koukám, že dost lidí už padá, takže máme celkem velkou šanci, abychom vyhráli. Takže já jsem celkem v tomhle tom majstr. A tohle jsem, málo jsem pěkně hapal. Nice. Tak. Schválně, jestli vyhrajeme, jestli jo, tak tyjo, fakt nevím. Asi si budou muset všichni myslet, že jsem nějaký kodér nebo něco. Nějaký cheater. Tak a teďka jsme docela v těsném místě, kde už není moc bloků. Jo, a teď se mi to laglo. Škoda, byl jsem druhý. Vlastně zbýval poslední člověk, který by spadl a já bych vyhrál. Tak ten byl lucky. Tak to ne teda. Leon SK27, tak ten byl hodně lucky. A koukám, že oni to mají jaksi bugnutý, takže dáme třeba Levudos. Jo, a to už běží, takže dáme Twistera. Jo, Twister je moje oblíbená mapa, ta tady má hodně bloků. Takže ta si myslím, že by mohla dokonce i dopadnout. Hoho, jeden vadezák. A celkem dost i se skinem tady je lidí. Ku podivu. Třeba k vám... pardon, jsem si skoro krknul. Třeba Vánocům dostali to, Minecraft, ty gift kódy. Někdo se mě snažil předběhnout asi. Hele, zkusíme ho nějak ošarádit. Tak prý ne, vezmeme to tady. Tak, teď se mi to nepovedlo. Wow. Začínám to pěkně lamit, abych pravdu řekl. Hele, další spadl. Nice. Hele, zase spadl. A je lag serveru. To je přesně ten problém, proč potom takhle blbě padáme. Damn, tak teď jsem spadl. A teď jsem zase spadl, já vždycky skočím do ty díry. Jakého jsme? Poslední patře. Poslední patro je vždycky nejvíc krutý. Tak, to mě pěkně teďka do toho dodělali. No jest GG, dáme lobby. A jo, to jsem nechtěl přesně, já se chci ještě zpátky potnout do lobby 1. Dát si TNT Run, tak. Takže si dáme ještě pár her. Dáme si třeba Levudos, půjde Levudos?
O, půjde, nádhera. Tohle je hodně velká mapa, ta by mi mohla jít. Fakt říkám, do té doby, když jsem měl VIPčko, tak se mi dařilo furt. Ale teďka prostě z ničeho nic. To furt padám. A většinou to je tak, že vždycky spadnu a skočím a spadnu zase zrovna do díry, což je docela lucky, no. A koukám, že se sem asi nikdo nepřipojí. A proč to děláte? Já tady nechci být sám. Oni šli totiž všichni na Flakes asi. Takže půjdeme zpátky a zkusíme se portnout někam jinam. Tak, zkusíme to. Tak jo. Zkusíme Flakes. No, fast food bychom mohli. Already running, OK. Takže dáme 3. Tady je celkem dost lidí, tak to by šlo možná. Tady to je taky velice zajímavá mapa. Sice tady je taky málo prostoru jako bloků. Wow. O. Jo, někdo omylem spadl dolů, chudák. To jsem mi taky povedl na začátku. Hold, kamaráde, musíš si počkat. A další spadl dolů. Jo, vlastně ani když, no jo, já se na to zapomněl, když skočíte úplně dolů a ještě hra nezačala, tak vás to portne zpátky nahoru, myslím. Wow, to mi nedošlo. No jo. Už to ale vím, jsem o kousek chytřejší zase. Tak jo, 8 sekund, než to začne. Tady ten začátek bude asi hodně drsnej, no. Tady hnedka spadne několik lidí naraz. Jako třeba teď. Jo, a já budu mezi prvníma, OK. Ten tam dobře proletěl to dírou hnedka. Na. Tak jo. Ale my nebudeme první, kdo spadne úplně dolů asi. Tak. O, dobře. Koukám, že už někdo vypadl asi. Tak jo, dostal jsem se do slepého bodu celkem. Jo, spadl jsem, nice, kvůli lagu zase. Hele, další spadl, nice. Už hodně lidí celkem prohrálo. Takže máme teďka hodně obrovskou šanci, že třeba teďka vyhrajem. Oh. Tak, a jsme ve slepém bodě zase. Takže jo, skočíme tady dolů. Tak, hodně lidí prohrálo už. Zatím se držíme, že by... O, poslední 2 jsou dole asi. Nebo 3. Takže se pokusíme tady vydržet nahoře co nejdýl. A snad se nám to nevymstí teda. Jo, tady musíme zkusit skočit na tento blok. Teďka tak a tak. Nice. Kolik jich ještě zbývá? Furt tam jsou 2. Ono tam je totiž ještě víc pater. Já jsem myslel, že už jich je míň. Ono jich tam je nakonec ještě celkem dost. Já mám ještě teda jedno patro pod sebou celkem dost. Ještě to tam je. Hele, zbývá jeden člověk. Máme obrovskou šanci. Tak jo, kam skočíme tady dole? Sam. Jo, a to je přesně ono. Jsme dole úplně. Už jsem myslel, že spadneme zase. Prosím, spadni úplně dolů. Jo, vyhráli jsme! Je to tam! Wow, musím si zatleskat normálně, protože jsme dali první výhru. Nice! Tak jo, to bychom měli první výhru dneska. Tak a zkusíme ještě další, ale chtěl bych zkusit Flakes možná. Ale očividně, jo, funguje to. A tady zase bude prázdno. Všichni šli na 3 zase asi. A co, pojďme se sem někdo? Nebo ne? Tak hoši, přece nebudete tak líní a dojďte sem. Tak prej ne, no, tady dáme leaf. A zkusíme na Twister zase. Dáme si Twistera zase. No. Tak jo. Jsem se snad napojit dost lidí. Aktuálně tu je prej 10 lidí na téhle mapě. Pecka. Tak počkáme asi ještě víc sem napojit těch lidí. Koukám, že už někteří spadli dolů, takže doufejme, že to stihnou, aby se zpátky portli nahoru. Tak. Hele, další varzák, tam je další varzák. Jo, varzáci prostě. A když tak mi napište do komentářů, pokud se vám takovýhle videa budou líbit. A po případě, jestli bych měl natočit i některé jiný servery, třeba jako Minepixel, Hide and Seek a prostě všechny takovýhle. Já nevím, co tam je, Mineplex, to jsem říkal, možná Hypixel, to jsem říkal. A potom ještě další jsou to, nebo nějaký PvPčko třeba, kdybychom dali Annihilationy nebo něco takového. A to bych nechal možná i na nějaký livestreamy nebo něco, abychom byli společně všichni. Tak co, kolik nás ještě to? Dá se tady dát nějakou vote?
Vote něco bylo, myslím, že je vždycky napsaný. Tady, vote. You voted for game start. Ještě se pár lidí napojilo. Tak uvidíme, jestli nám to dopadne. Tady má někdo Optifineový plášť, protože mám nainstalovaný Optifine, když se na to podíváte. Je to tak, ne? Mám Optifine. Optifine 1.7.2, jo. Protože hrál bych na 1.8, ale díky tomu, že hraju na 1.7.2, tak vidím alespoň ty skiny. A hlavně svůj skin. Takže proto mám 1.7.2. Jinak bych to dal na 1.8.1 a tam nefungují ty skiny furt nějako. A někdo se připojil, hra nám začíná za 10 sekund. Začíná to být napínavý. Tak jo, hodíme otočku a poběžíme. Tak jo, jdeme na to. Koukám, že tady se nám někdo docela pěkně laguje. A tady je někdo docela lucky. A vydržel tam ve vzduchu. Tam mě někdo chtěl ošálit. Ale ne, já se jen tak nenechám podat. Ale tohle možná bude moje smrt, tak ne? A hýzdá mi klávesnice normálně, kámo. Ty, to se může stát zase taky jenom mě. Tak. Uvidíme, snad vyhrajeme zase. Musíme. Prostě cítím to v kostech. Nebo se lagneme a právě, že takhle prohodujeme, no. OK. Tak jo, ale v tomhle patře nikdo není zatím. Takže máme velkou šanci. Vždycky to prohraju většinou tím, že se lagnu prostě na místě a furt na tom místě jsem. A potom, když spadnu dolů, tak ten blok zmizí a zase se lagnu a zase se objevím nahoře a potom spadnu. To je ten problém. Hele, někdo spadl už úplně na dně. Je fajn, já tady mám ještě dost sakra prostoru a vyhráli jsme, no jo. Já jsem to říkal, prostě jsem lucky. No, každopádně, já tohleto pro dnešek už nechám. Berte to jako kratší díl se Survival Games, jsem chtěl říct. Jsem to trochu zkomalil. Ale budu rád, pokud zanecháte like, po případě nějaký komentář, napíšete mi třeba, že jestli mám hrát na nějakých jiných serverech, po případě nějaké i minihry. A my se uvidíme u nějakého dalšího dílu. Takže jo, mějte se krásně a zatím čus.